Valná většina maturující mládeže již našla zodpovědný přístup k životu, existuje však ještě nejméně 50% těch, kteří životní zodpovědnost teprve hledají. No, rád bych ještě dodal, že naše mládež je v jádru poctivá, že je zdravá a že je zdravá, poctivá. Příspěvek soudruha Jakoubka byl velkým přínosem. Pokračujte, prosím. Několikrát jsem byl vyzván, abych řekl svůj názor, abych se projevil. O naší mládeži bych vám rád něco řekl. Není zas tak úplně poctivá, zas tak úplně zdravá, ale samozřejmě, že to má od nás. Tak mě napadá, jestli místo ní bychom neměli zkoumat nás. No jo, prostě z nich vyrostou stejný blbci, jako jsme my. Všechno? Takže já ještě jednou děkuju soudruhovi Jakoubkovi za jeho velmi hodnotný příspěvek. O jeho talentu a píli jsme se jistě všichni přesvědčili. A já mám pro něj další, již druhý, samostatný výzkum.